Dá se říct, Martine, že jste využili toho, že Plzeň má náročný program, že jste vlastně s tou strategií do toho zápasu šli a nechali je trošku jako vybláznit a pak na ně vlítli ve druhé půli hlavně? Tak ne, že bychom úplně s tím šli, s tou strategií, ale třeba hodně to padalo o poločase, že vlastně opravdu bude důležitý třeba přežít, že na nás druhý poločas vlastně vlítnou, nastoupí a budou chtít vlastně to utkání rozhodnout a tam je důležitý dobře bránit, přežít to a že s postupem času vlastně bychom se mohli dostat víc do hry, mohli bychom se dostat víc do šancí a to se potom potvrdilo vlastně v té 9. minutovce, kde já už jsem potom věřil, že když jsme dali ten druhý, třetí gol po sobě takhle, že už to utkání dovedeme do vítězného konce, protože ta Plzeň vlastně s ní to zamávalo i psychicky a už potom nebyla schopná vlastně toho odporu, ale samozřejmě jsme využili toho náročného programu a bylo to v tom zápase vidět, že nejsou vlastně, jak říkal trenér Koubek, nejsou v takovém topu, jak třeba ty dva zápasy předtím, protože my jsme měli štěstí, že jsme měli po dvou velmi náročných zápasech, kde hráli skvěle, kde se výborně pohybovali, dobře presovali vlastně, takže v tomhletom naopak my jsme se na ně jako v tomhletom připravili a chtěli jsme je dorážet, nechtěli jsme je nechat hrát vlastně, chtěli jsme zůstat v tom pressingu nahoře a nenechat je moc rozehrávat, tak aby museli nakopávat dlouhý balony a ta strategie se nám podařila a vlastně tím jsme došli vlastně k tomu úspěšnému výsledku. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.